Jak hodnotíte dnešní zápas s mladšími? No tak určitě, to byl dobrý zápas a bylo spoustu šancí na obou stranách, ale jak říkám, neměli jsme kapitána Filipa Vlčka, no, a když nemáš kapitána, tak tam chybí tam ten nejdůležitější článek a to se projeví, v tom zápase to je vidět a prostě tam nebyl tam. Proč vlastně nebyl Filip Vlček? No tak Filip byl zraněný a když jsi zraněný, tak nemůžeš hrát a tomu týmu tam nemůžeš předat, co umíš a my to na něm stavíme, takže Filip nemohl dát góly a to vlastně slavilo neúspěch. A u mladších byl hodně vidět Kevin Reiniš, mám pravdu? No tak určitě a Kevin je dobrý hráč a umí dát góly, on umí dát branku a je tam velmi nebezpečný a měl tam několik šancí a on sám střelil 2 branky a mě nezbývá nic jinému, než mu předat klobouček a bych řekl, že on už je lepší než já, to je jako když hraješ s Rusama, jo, a máš chřipku, tak to víš, že to vyležíš, ale když se potkáš s Kevinem Reinišem jednou za rok, tak a prohraješ s ním souboj, tak tě to mrzí. To víš, že je to jednou za rok a že se musíš zlepšit a prostě ho eliminovat. No a co rozhodčí, jak často vás vyučoval? No tak určitě, rozhodčí dneska nezvládli utkání a furt nás posílali ven a to tomu týmu nepomůže. Znáš to, ten tým je ve 4 a když ty ve 4 nemůžeš dát gól a ten gól dostaneš, ten tě srazí a nemůžeš nic dělat, ten tým prohrává a cítí se na dně a dnešní utkání nezvládl hlavně David Havelec a já jsem si ty góly, co dostal, to bylo hrozný a já být divákem tak odejdu, já už jsem se posledních pár vteřin ani nekoukal. Děkuji za rozhovor. Díky moc. No tak určitě, děkuju, víš jak, musíme se zvednout a musíme šlapat dál a hrát jako tým a protože Švédi tady mají spoustu špatných hráčů a Fini tady mají spoustu špatných hráčů, tak já si myslím, že když nám přijde Filip Vlček, takže to společně zvládneme.